Ale s mnou to moc neumím, no. Tak spontánně čakli. No, ale tamhle já tam na sebu hoří ze břehu. Je to Zdenička, jo? No. Čím dřív tam stršíš zadek, tím líp. Máš hovno na tě, taky nebuď. Super. Máš ho? No, zkus to. Děkuju za záchranu. Ještě já tam. Ta škařice. Já nevšel. Jo, děkuju. Čekal, až vypolej, já jsem tomu nevěřil, že vyjedem. Ahoj, díky! Se vyčistila, byl tam hodně. Ale tady je jedna ve vodě. No nízku máme jí. Tak jsme se prostě vykoupali, no, oba dva. Já letos.
Vítám Žíďu v klubu vánočního koupání. Ano, ano, ještě jednou. Ale mělo to hodně aplaus. Říkáš, když se tam ještě teďko smějou a trhají si pesička. Ne, ale ono na každou svině se vlazí voda, já pak na to. Si si někdo myslí, že jako, že se mu to nemůže stát, vole, jako. Já jsem si, já byl taky překvapený. To ponatáčíš, jo. Konec.